Mým dnešním hostem je student navazujícího magisterského studia Fakulty financí a účetnictví a prezident studentského spolku Klub investorů Dušan Cypris. Ahoj, Dušane. Ahoj. A spoustu lidí si neví rady s tím, jak investovat své naspořené peníze, tak aby se v dnešní době vůbec nějak zhodnocovali. Co bys jim poradil? Co bych jim poradil? Určitě bych jim poradil Klub investorů, ať už přednášky, nebo třeba naše webové stránky, kde máme přímo školu investování. Je to 42-dílný seriál o investování, kde se lidi dozvědí základy, jak investovat, jaký jsou přístupy a atd. Takže určitě bych jim doporučil tohle. No a nebát se, začátky jsou vždycky těžké, takže prostě jít do toho. A co všechno člověk potřebuje do začátku, aby mohl začít investovat? Jsou tam nějaká materiálně technická omezení? Tak určitě na začátku potřebuje nějaký základní kapitál, ale myslím si, že v dnešní době není ten kapitál potřeba nějaký velký. Kolik třeba? Tak mám stavební spoření po výšce 200 tisíc, můžu jít investovat? Úplně bez problému, Úplně bez problému, ale byl bych opatrný na začátku. Přece jenom třeba pro studenta to není malá částka. Dá se investovat už třeba od 10-15 tisíc korun. Člověk si může vyzkoušet, hrát si s tím na začátku, vyzkoušet, jak ten vlastně trh funguje. No a potom, jak se bude zlepšovat, bude získávat zkušenosti, tak může postoupit do vyšší ligy. A co je podle tebe ta největší psychická překážka pro větší rozšíření investování v České republice? Protože ne každý si na to troufá. Myslíš, že je to spíš třeba neznalost těch finančních produktů, zkušenosti dřívějška nebo něco jiného? Co mám teďka zkušenosti a bavil jsem se s lidmi, tak vlastně finanční gramotnost anebo vůbec investorská gramotnost, nějaké povědomí a znalosti, se v České republice zlepšují, ale u nás je to dáno především tím, že máme tady 28 let teprve od revoluce a dříve nebyl ten kapitálový trh, nebyla burza, nebyly veřejně obchodovatelné společnosti, takže nebyl ani prostor pro to se vzdělávat, rozvíjet to. A měl jsi ty konkrétně nějaký zajímavý předmět třeba na škole, který tě přivedl k investování, nebo už jsi se s tím tak trochu narodil, vždycky tě to zajímalo? Tak zajímalo mě to už dříve, už třeba od nějakých 15 let, ale tady na vaše předmět určitě bych mohl doporučit kapitálové trhy. No a potom, pokud člověk se chce specializovat v různých investicích, tak si může vždycky najít ten konkrétní předmět. Například já pracuji v M&A, tak nejvíce teďka mě obohacuje předmět pana Maříka, oceňování podniků. A kam konkrétně ty by si investoval, co podle tebe frčí? Co frčí? Záleží, jaký člověk má vlastně náhled na riziko, takže určitě takový základní instrument jsou akcie. Je to jednoduchý, je tam reálný biznis, takže akciový trh v Americe, nějaký akcie jako Apple, to zná každý. Může se začít právě třeba s takovými akciemi. A jelikož my se zaobíráme vlastně investováním jako celkem, tak potom v dnešní době trh nemovitostí, říká se, že vzniká nějaká bublina, nevíme, ale ceny nemovitostí jsou určitě vysoko. Takže konkrétně jakoby nějakou radu mi nedáš, nějaký zlatý důl? Konkrétní určitě ne, protože záleží na každém člověku individuální, ale myslím si, že právě v té škole investování člověk může zjistit, co by ho mohlo bavit a do čeho by mohl investovat. Po škole jde možná takový mýtus, že váš klub je placený, že se zde platí členství 1000 korun na rok a jinak jako smůla, jinak nemáme zájem. Jo. Co bys mi k tomu řekla? Tak to jsem rád, že to tady můžu trošku osvětlit. To, o čem mluvíš, je VIP členství, které bereme spíše jako podporu klubu. Není to, že pokud člověk chce jít do klubu, chce tam něco dělat, chce nám pomoci, že musí zaplatit 1000 korun, tak to není. Jsme studentská organizace, všichni to děláme zdarma, nemusí nikdo nic platit. A jak jsem zmínil, to je VIP členství, které přispívá na chod klubu jako celku.
Takže jak se mi tato investice vrátí? Jak se máme různé bonusy. Co nejvíc máme třeba slevy u našich partnerů, partnerských obchodů třeba například. A dále určitě třeba mají VIP členové přednostní právo na workshopy, přednášky a další, mají rezervované místo, kdyby byla nějak moc zaplněná přednáška. Dále je zveme na všechny naše akce mimo třeba vaše, kdy pořádáme třeba večírek narozeninový, tak je zveme tam a myslím si, že pro ně to může být zajímavý network. A tam teda network. Normální člen nemůže. Normální jenom člen... VIP člen ne, chodí ne, ne, tady ne. Na ty routy. Ne. To můžou všichni, jak členové, tak ale VIP člen vlastně nemusí být student VŠE, může to být kdokoliv z celé republiky. Máte ještě jiné aktivity než přednášky? Máme těch aktivit spoustu, co bych mohl zmínit je například Klub investorů TV, investiční konference, která bude nyní probíhat tady na půdě VŠE a také poslední takový velký projekt, který budeme rozjíždět už druhým rokem, je stáž 3/3. Mohl bys mi o ní něco říct? Určitě, takže stáž 3/3 je podle mě zajímavá možnost pro studenty, jak poznat tři investiční pohledy nebo tři investiční zaměření, kdy student na 3 měsíce ve 3 společnostech, postupně 3 měsíce v každé společnosti pracuje na poloviční úvazek flexibilní a pozná vlastně 3 investiční přístupy. Je to venture kapitál, dále private equity a kapitálové trhy. Do té máme štěstí, že jsme se domluvili se 3 výbornýma společnostmi před nimi v České republice a to je RSE, dále Acon Capital a GNT Venture. A právě stáž je unikátní v tom, že kombinuje 3 pohledy investování, takže člověk, který nemá úplně jasnou představu, co by ho mohlo bavit, tak právě v této stáži si myslím, že si to ujasní. Tak já moc děkuji za rozhovor. Já děkuji za pozvání. Ať už byste s investováním rádi začali, nebo už jste zkušený investor, určitě sledujte facebookové stránky Klubu investorů a pokud se nechcete ztratit dění na škole, odebírejte náš kanál.